ta vaše potřeba podílet se na utváření věcí kolem sebe, na utváření těch věcí veřejných vás vedla i do parlamentu, kde se 4 roky působila. My, kdo jsme tady dole, tak často s úžasem sledujeme, co dělají ti, co jsou nahoře, co se tam vlastně děje. Je to pro nás často dost nepochopitelné. A třeba na naší, máme třeba i zkreslené představy o tom, jak to v parlamentu chodí. Na té naší pražské besedě tam jeden pán se vyjádřil, že přece, když se přijímají zákony, tak je to výsledek nějaké diskuze všech zúčastněných a hledání toho nejlepšího řešení, což je očividně zkreslená představa a vlastně to, jak vznikají zákony, jak vznikají paragrafy, je, dá se říct, příčinou toho pak, v čem žijem, nebo je to začátek té cesty, to utváření prostředí, společenského prostředí, ve kterém my pak musíme žít. Možná byste i v této etapě něco chtěla říct? No, tak jenom stručně, protože já myslím, že to, co tehdy, já jsem tam byla v roce 2002 až 2006, nebylo ještě tak jasně viditelné a patrné, tak už dneska je prostým okem jasný a patrný úplně každému. Takže to, co já jsem tam tehdy poznávala, teď nabylo až bizarních a tragicko-komických podob. Ale já nechci o všech svých kolezích mluvit z té politiky špatně, protože tam nepochybně jsou lidi nejrůznějších charakterů, nejrůznějších talentů, ale problém je v tom, že většina z nich v tom stranickém systému tam jde prostě proto, že dělá kariéru v té straně a že smyslem strany je, aby se tam někteří dostávali, a vlastně všichni, je to závod o ty pozice. A ten deformuje tu povahu natolik, že i ti slušnější tam neobstojí, protože tam opravdu platí spíš ty tvrdé lokty. A o věcech se nerozhoduje dole v tom parlamentu, jak se ten pán domníval, že si prostě hezky popovídáme, my vám řekneme tenhle argument, vy mi zase vyvrátíte, všichni si nasloucháme a to, co bude pro společnost nejlepší, se tam potom zvolí. To vůbec tak není. Proto tam taky, jak se všichni dívají, proč si všichni pořád čtou ty notebooky a proč tam mají takovéhle věci. No protože se tam vlastně rozhodlo už dopředu, protože někteří poctivější ještě se věnují určitému tématu, něco tam přednesou, ale vlastně to nic neznamená. O tom hlasování se rozhoduje jinde, poslanci nehlasují podle toho, co si o té věci myslí, ale podle usnesení klubu nebo strany. Takže tam ten prostor pro to individuální, pro to svědomí, pro tu odbornost je minimální. Občas se někdo najde jako Ludvík Hovorka. Mimochodem, Ludvík Hovorka, lidovec, který kandidoval, myslím, že ve Zlínském kraji na senátora teď a nedostal se, bohužel, protože to vyhrál Tomio Okamura. Je například jeden z těch, kterých strašně žalím toho, že se to nestalo, protože Ludvík Hovorka odkryl celý ten zrůdný systém zdravotnictví, který směřuje k tomu, že zprivatizují pojišťovny a že my všichni ztratíme schopnost vůbec dobrat se nějakého základního pojištění svého zdraví. To je skrytý proces, který teď probíhá. Není vůbec vyloučeno, že oslabí VZP natolik, že padne, že se řekne, že VZP nedostojí svým dluhům. A je tu připraven pan Chrenek, který to odkryl právě Ludvík Hovorka, neuvěřitelným způsobem získal jak pojišťovnu, tak některá zdravotnická zařízení a nemocnice na Moravě, což je neuvěřitelný. On vybírá naše peníze a pak z toho platí svoje podnikání. To nikde ve světě neexistuje, tam ano, a nejen to, skrytí hybatelé věcí mu dovolili slučování těch pojišťoven, ačkoliv Ludvík Hovorka podal pozměňovací návrh, aby se to nedovolilo, tak to, přestože to prošlo sněmovnou, druhý den paní Jurásková, tehdejší ministryně zdravotnictví, povolila. A potom ještě paní Filipiová, nyní zvolena opět v Praze. Takže dneska má pan Chrenek druhou největší pojišťovnu a jak Ludvík Hovorka odhalil, já velmi pečlivě čtu jeho reporty, tak pokud bude VZP natolik oslabena, že nedostojí svým závazkům, tak všechny její pojištěnce, a těch je nejvíc, já nevím, 60%, přebírá druhá největší pojišťovna v zemi, a to je dnes pan Chrenek. Takže my se můžeme příští rok nebo za 2 roky ocitnout
v područí této pojišťovny a nechci vidět, co by to znamenalo. A Ludvík Hovorka se prostě nedostal, protože to nikdo o něm neví. Takže takhle to chodí, že jistě, tam se už někdo hlásí a já myslím, že můžeme klidně začít. Děkuji, Linda. Já se chci podeptat, jakou máte představu, že by ten proces nebo měl být startován nebo měl by být realizován? Protože nepochybně se shodneme na tom, abyste to říkala, že velký problém naší společnosti je to, že tady de facto vládnou sekretariáty politické strany. Ovšem, politické strany, to, že se tady vládne prostřednictvím politických stran, je zakotveno v ústavě. Nechceme jít nepochybně neústavní cestou, aby zde byly nějaké revoluce, to asi nikdo nechce. A jak teda chcete tou cestou změnit tu ústavu tak, aby se omezila moc těch politických stran, když tomu potřebujete nadpoloviční většinu v obou komorách parlamentu? To, že by získala nějaká strana nebo nějaké seskupení nadpoloviční většinu v obou komorách parlamentu, aby mohla změnit ústavní zákon, nevidím za příliš reálný. Jak teda byste viděla ten proces změny? Jak by se toho dalo dosáhnout? No, právě ten, který nevidíte jako reálný, protože ta realita je v našich rukou. A jistě jste pamětník jako já, protože budeme plus minus stejně staří, a zažil jste taky rok 89 a asi 68, kdy najednou se prostě s tímhle národem něco stalo. Lidi začali si rozumět a udělali toho hrozně moc. A po roce 89 se taky musela vyměnit politická reprezentace. A kolik lidí tam vstoupilo? Najednou se otevřelo to pole. Já na tenhle zázrak čekám. My máme například alternativní. 13 000 dolarových, dneska máte tři oficiálně, někde jsem to četl, 13 000 dolarových milionářů. No a co? Ty na to navazují další lidi, zaměstnanci. A ty si taky rozhodně nebudou chtít prostě vypustit svůj rybník. V tom roce, jak vy říkáte, v tom revolučním celá situace byla jiná, to jsme nikdo nevěděl, jak to dneska dopadne, ale dneska mi to připadne, že to je tak zabetonovaný, že uvažovat o tom, že normálně způsobem volby získám nadpoloviční většinu jako parlamentu, tak v senátu, když jenom vemte, že ten senát se obměňuje za 6 let, takže to máte další. Ne, po třech, ne, třetina vždycky. Ano, ale celkově by se vám obměnil až za 6 let, čili vy můžete tu nadpoloviční většinu získat nejdřív za 4 roky, řekněme. A zase to máte 4 nebo 5 let před sebou, že jo? Takže to je otázka běhu na dlouhou trať, to už asi nedožije, nebo rádi. Tak podívejte, zaprvé si myslím, že negace není program. Mě to prostě nezajímá a možná i ty zaměstnanci, o kterých jste mluvil, nejsou moc šťastní a za určitých okolností by byli velmi rádi, kdyby se něco změnilo. Za druhý, ano, vždycky je to vlastně něco, když tvoříte něco, co tu není, tak tomu musíte věřit a něco pro to udělat i s tím rizikem, že se to prostě nepovede a že prohrajeme. Ale to je náš lidský úděl. A já jsem to zažila dvakrát a já prostě na to věřím. Já vím, že tady stoupá počet bohatých, ale taky vím, že stoupá počet lidí, kteří klesají vůbec pod hranici možnosti přežití. Já se tím nezastavuju. Ostatně moje prezidentská kandidatura je totéž. Já jsem si řekla, že se budu chovat jako Don Quixote, že odmítnu peníze a řeknu, buď v téhle zemi bude dost lidí, kteří začnou být aktivní a pro něco se sami rozhodnou a pak se něco začne měnit, anebo ne. Mně se nic neděje, ale někde to začít přece musí. A kdybych si říkala, nic nemá cenu, stejně je to všecko daný a to bude trvat nevím kolik let. Mimochodem v Senátu už jsou slušný lidi, tam je několik nezávislých osobností, které Eliška Wagnerová se tam teď dostala, pan Michálek a takových lidí byste tam našel víc. Takže nejsou věci tak beznadějné, ale když si nebudeme věřit a řekneme si, že nic nejde a nic nemá cenu, no tak potom opravdu nic nemá cenu. To já jsem se nikdy nenechala v tomhle zlikvidovat v té naději a v tom idealismu. My jsme si samozřejmě tuhle otázku v knížce kladli, protože pokud to člověk zváží čistě racionálně, tak není východisko, není žádná cesta, jak ten systém změnit, protože ten systém chrání sám sebe. Ten systém mají v rukou lidé, kteří mají peníze, o kterých tady mluvíte, a ti si zmanipulují veřejné mínění tak, aby měli pojištěné volby, aby měli svoje strany politické podplacené a udrží si ten systém tak, aby existoval pořád dál. A přesto, když to člověk domyslí, tak si myslím, že ten systém je odsouzený k záhubě, že nemůže existovat
samozřejmě do nekonečna, ale nemůže existovat ani nějak zvlášť dlouho. A otázka je, kde vzít tu naději na změnu. Co vlastně se musí odehrát, aby ta změna mohla nastat. Protože na tom jsme se pak shodli v té knížce, ta změna musí probíhat přes parlament, musí probíhat politickou cestou. Musí se ty paragrafy změnit tak, aby umožnili lidský a svobodný život, i když to vypadá, že to vlastně není možné. Protože jinak přijdou extrémisti a začnou na ulici prostě vytvářet úplně jiné programy. A opravdu ta demokratická cesta, dokud tady máme vnější aspoň formu demokracie, že se volbami dá něco proměnit a zatím je to ještě pořád v nás, když někteří z nás to přijmou to, a je to břemeno vstoupit do politiky a pokusí se něco realizovat, tak to